okno, tak za ním budu dva já. Tak keď pojďme, to bude dobrá. Dobré. Bude někdo. To je jak jsem ho mohl spíknout? On rýdě. Príčme tu master bedroom stěnu z druhé strany. Já mám takové laky teď! No, aspoň laky, ale internetu. Tak je dobrý. Čož mi dáno, mám vlášť, mám to mnou chod. Bolej, tři drony sem jdu. Jo. Ještě jeden tu je. Ještě jeden tu je někde. Už není. Čtyři drony, to je. Čtyři drony, počkej, jedem dať někomu one-tap s pištolkou. Zver. To bylo bez jedin, vůbec se mi nedarí. Hej, debil. Ten chcípne. Ten, ten... Ty si to povedal. On má nějakou nadaci, on podporu, on je vzdělávání, ale se jim těší, že tak to. Kde je ta kamera, ty vole? A potom ještě... Dobrý, mami. On ještě podporoval i oného Obamu. U oba, tuším. Bloguje celý zvuk. Ještě nezgyně, já. Já zabiju mě, ale boj nevidím. Ty mi hodně to. Ten ping se fakt nehodí. Dead. Ty vole, záda. Nice. Ale naháňám ho. Já jsem dropal hečem, aby jsem mohl jít dozadu. Tohle ti klipnu. Adam. No? Poslal se tam do těch dveří. Já nevím, který dveře myslíš. To sniper. Se někde slaňuje a já nevím kde, vole. A ti to klipuju. Já jsem ho tam hrál dělí. Aha, dobře, tak. Koko to je jeden, vole.
incoming mags! A bomb has been located by Op 4. I'm reloading! Insertion in 10 seconds. 5 seconds to go. Your mission is to locate and defuse a bomb. Fuck. Sorry, nebyl zabil. Dobrý, jsem pro Fuse, ale můžu vyřát kolem hostič a nezabiju ho. Takže on hraje to Fuse, ach jo. No, jako vždycky na hostičově. Tak to je nejdůležitější postav vždycky do týmu, vole. Tak, ale. What the fuck is this? Shit! Ohra! Jezky, kámo! Při nejhorší míst začnu natáčet na noťačku, no ale... Tyš, mejde matuky. Kámo, já nechápu, proč to nenatáčí, a Gragos, vole. Už to vyšlo, proč to nenatáčí. Ještě to nevyšlo. Ještě to nevyšlo? Když já to naučil. Valhalla vyjde až v listopadu. Aha, tady se stala chyba. Ha, budeš sledovat mě a Greluse, jo? Kdo to víc kurví? No to budeš kurvi ty, protože... CO TO JE?! Co je, kdybych zabil ho slíže? Já jsem chcípnul! Klip. Stál. Chceš slyšet úžasný? Ty vole! Chceš slyšet svou písničku, Macuky? Jakou písničku, prosím tě? Já ji pustím, vole. Hlavně nechce do toho hosti. Tady žížali. Jde. Co? Jdi do prdele. Ty! Kundo, vole! Dva minus, nice. Hnedka plus 10 bodíků. Tak uvidíme, buď si to budou kryjat, anebo ne, jo, Adam. Ne, oni mají Twitchku. Twitchku, pičku francouzskou. Jo, vyšlo tam rekrut minus. Hezky do nebe, ne? A už o mě vědí. Tak se stáhni. Seru na to, aby se stáhnul. Hezky do fighting. Termite má hity.
Defuser na pingu. A, oh, ok, mám šok drone. Jo, takže dronuje. Já už ho nemám. Já jsem venku, já ho bejtím. Ok. Ne, on už je na sajtu. Počkej. Na Bčku, no, jo. Jo, mám ji. Dead. Dostali hity. Oni nejsou vevnitř. Kukutko malý vyjebaný. Aha. Nice cheater. Ne. Pinka bakala. Nice. Kámo, to byl takovej. Takovej. Takovej timing zase. Pingu, jo? Jo, poho. Kde? Finka dead? Já no. Piču. Got termite. Ale bacha. Ty kundus skurvená, vole. Dobře. Uděláš si ze mě prděl? Dohaje. Počkej, já tam položím Claymoru nejprve. Tady. Nemáš zareinforcovaný hatch? Je tam baku toho, dobrý. Bak ti to trochu asi pokazil. Ani ne, já se nechci zahrač. Ty vás zda prostavo. O! Oh! On se zabil na Claymoru!
debil. Interrogacion? Ash dead? You cannot catch me, cannot hold me. You cannot stop, much less control me. When it rains, it pours. When the floodgates open, brace your shores. That pressure don't care when it breaks your door. Say it's all you can take, better take some more. 'Cause I know what it's like to test fate.